Čau Spartani, vítejte u nového videa. Dneska si trošku se zpožděním zhodnotíme poslední utkání s Příbramí. Tak pojďme na to. Vyhráli jsme 3-0 a chtěli bychom vypíchnout některý stěžejní hráče toho zápasu z našeho týmu, kde rozhodně asi nejvíc Kanga, který proměnil obě penalty a jeho výkon se nám dlouhodobě, bych řekl, líbí. Jde to s ním hodně nahoru, já tak. Jsem na něj koukal, on i běhá do obrany hodně, takže ten svůj přístup, bych řekl, hodně změnil. Jo, určitě hlavně ten přístup prostě změnil, že už na to nesere tolik, jako na to sral, že jo, není tolik arrogantní, bych řekl, že tam s ním prostě udělali nějakou tu práci a taky je to na tom hřišti vidět, že teď on hraje o hodně líp, je hodně velkým přínosem, když nemáme Bořka, že jo. Takže on ty přihrávky teďka rozdává, umí vystřelit, takže jako Kanga teďko novou sezónu za mě super. Kanga jako tu Spartu teď hodně táhne, no, jako výsledku jako hodně, jako hodně. Jen vyčnívá v tom týmu. Koho bychom dál určitě vzali v dobrým je Nica, který se jako hodně předved v tom zápase. Jako hodně, no. Chytil tu penaltu Zemanovi. To jsem nečekal. A na konci ještě předved ten důležitý zákrok, že si vlastně tu nulu udržel. I když ho občas jako tepem, tak opravdu tenhle zápas hodně dobrý. No. Dalšího, koho bychom chtěli vypíchnout, je Láďa Krejčí, který i přes svůj mladistvý věk a ne zrovna moc jako velkých zkušeností předvádí opravdu hodně, hodně dobrý výkony. Přesně tak, na to, že přišel z druhé ligy, z Brna, tak jako ty jeho výkony jsou parádní a hlavně my jsme na tuto pozici přesně takovýhle hráče potřebovali. Prostě toho štítového záložníka, vysokého, který vypomůže té obraně, sbírá hlavy, takže jako super. A ty jeho výkony zapad a podává hodně kvalitní výkony. Jako posledního hráče si vypíchneme Michala Sáčka. A na to, že když hrál předtím střední zálohu, tak jsme ho jako docela kritizovali, tak teďka na té pravý obraně je úplně úplná paráda, místo zahustala samozřejmě, který je zraněný. A mě by zajímalo, jestli ten Sáček na pravý obraně, jestli to byl prostě jenom pokus nějaký, nebo jestli tam šel záměrně, protože zahrává úplně skvělý výkony tam, brousí tu lineu, vyhrává balóny důležitý, takže jako paráda. Já jsem četl, že ve čtvrtek už má být ten Winheim. Jo. Jestli bude hrát, nevím, ale jako, že už by měl být ten Winheim, no. Ale to si nemyslím, že úplně dobrý nápad, to hnedka plácnout do Evropské ligy, jako když nahrál do teďka. Viděli jsme tam samozřejmě v tom zápase i nějaký mínusy. Velký mínus aspoň pro mě byl Štětina, který se nám hodně líbil v těch prvních dvou zápasech. Na tom začátku sezóny nám přišel opravdu jako excelentní. Bohužel v tomhle zápase, jako nevím, no, ty zákroky tam v tom pokutovém území měl docela jako ostrý, když měli ty rohy a jako opakuje se to tam. No. Nemyslím si, že to byl úplně nejlepší zápas od něj. Přesně tak, no, jako ty jeho zákroky tam spíš teďka ani nepředváděl nějaký ostrý, ale prostě v tom vápně ty ruce, pane bože. Je to vidět, teď je tam to video. To prostě, kdyby chtěli, tak tu penaltu tam písknout mohli, protože prostě Štětina toho hráče stáhnul a je to vidět a oni to budou stejně dělat furt do kolečka. To samý předtím Hanousek, že jo, zase ty ruce prostě v tom vápně, to je furt do kolečka tohleto. Sice to jako dost přihrál, ale ty ruce tam vidět jsou, jak na něj šahá. To je stejný jako s tou Suboticí, že jo, tenkrát, no. Prostě na něj šáhnul, a toho 20 padne penalta. Tak dál bychom se chtěli vyjádřit ke Kozákovi, což je téma, které rozděluje fanoušky Sparty. Nicméně bychom chtěli, aby Kozák si sednul na lavičku, dal tam přednost do základu někomu jinému. Přesně tak, jako bez jakéhokoliv hejtu na něj teďka nebo cokoliv, prostě jemu by prospělo, kdyby tak 2-3 zápasy prostě mu dali volno, ať třeba sedí na té lávce, ať si to sám probere, ať na ní furt není takovej tlak, protože teďka ten tlak se furt jenom stupňuje a on to furt neprolomil, dal gol a furt se to bude stupňovat a bude z toho prostě furt víc nervózní a tomu nějak nepomůže, když ho furt budou tlačit do toho základu.
pohledu čísel je to útočník, který za 4 góly, za 4 zápasy nedal žádný gól. Což my potřebujeme góly, že jo? Takže, aby jsme si to shrnuli, tak s výhrou jsme samozřejmě spokojení, ale, je tam to velký ale, ty výkony jsou poslední dobou teďka, nebo v nový sezóně, jsou jako na houpačce. Nejdřív výbuch se Slováckem, potom skvělý výkon s Jabloncem, potom zase příšerný v Budějovicích a teďka zase parádní výhra, nebo parádní výkon, ale povinná výhra proti Příbrami. No. Takže chtělo by to navázat na ten poslední výkon, když už, a to se ukáže právě ve čtvrtek, no, jestli se dokážou prostě schopit zabojovat o to. A já myslím, že kdyby se jim ten zápas teďka ve čtvrtek povedl, tak by jim to mohlo zase psychicky pomoct, že jo? Což jako pomohla i ta výhra s Příbramí. No, rozhodně. Budeme fandit, i když bude prázdný stadion, což jim asi moc nepomůže. Nicméně tak budeme podporovat všichni tak nějak přes plotno. Každý jak bude moc. No. Každý jak bude moc. No. Tak doufám, že se vám dnešní hodnocení líbilo a budeme rádi, když nám dáte odběr, like nebo nám napíšete, jak byste to zhodnotili vy, tu Příbram, a do příště se mějte. Čau.